Dobrý den, dnes budu mluvit o možných posunech v izraelsko-britských vztazích po příchodu lejbristické vlády Keita Starmera do Downing Street 10, tedy do úřadu britského premiéra. Objevily se určité náznaky toho, že za lejbristické vlády ty vztahy mohou dostat jistých změn, spíše negativních. To souvisí s tím, že dlouhodobě ta britská levice, britská liberalistická strana je méně příznivě nakloněna vůči Izraeli než britská konzervativní strana, i když ani tam to není tedy žádný zázrak, třeba říci. A, a dále tedy to vyvolaly určité kroky britské vlády, které přehodnotily tu dosavadní politiku britské a konzervativní vlády. Britové pod vedením Keita Starmera zaprvé prvé obnovili financování organizace UNRWA, to znamená organizace OSN pro palestinské oprchlíky. Já si myslím, že to je vůbec jedna z nejhorších organizací, kterou OSN má. Už jenom samotná její existence je trochu absurdní, protože na světě existuje mnoho skupin, které mají uznaný statut uprchlíka. Všechny tyto skupiny mají jednu organizaci pro uprchlíky, a jenom Palestinci mají svoji vlastní organizaci pro palestinské uprchlíky. Ta organizace dlouhodobě záměrně udržuje Palestince v postavení uprchlíku, protože je to její práce. Ta organizace respektive školy, které ona financuje, dlouhodobě vychovávají palestince k nenávistí vůči Izraeli. V těch školách se mnohdy skrývaly jak zbraně, tak samotná teda infrastruktura, vchody do tunelů, například Hamasu a dokonce někteří operativci této organizace se zapojili i do masakru 7. 7. října. Ona totiž té organizace zaměstnává palestince. Každopádně Teď britská vláda lejbristická obnovila financování nebo hodla obnovit financování této organizace. Stejně tak britská vláda lejbristická hodla hodlá a, a odvolat svůj, svoje výhrady proti postupování mezinárodního trestního soudu ve smyslu stíhání izraelských představitelů. To znamená, to je celá řada kroků, které vyvolaly na izraelské straně obavy o to, vlastně o ty posuny, negativní posuny v britsko v izraelských stazích za libristické vlády. Ta poslední věc, nejnovější věc, o které se mluví, je, že britská vláda by mohla přehodnotit prodej zbraní Izraeli. A to by samozřejmě bylo významné. Je třeba říci, že za prvé k ničemu takovému zatím nedošlo, bylo pouze oznámeno, že Britské ministerstvo obrany přehodnotí uh, užití zbraní britských v gaze z hlediska mezinárodního humanitárního práva. To je v podstatě takový jakýsi politický krok. Výsledky nějaké revize můžeme očekávat koncem. Koncem léta. Za druhé je potřeba vědět, že britská vláda neprodává sama přímo ty zbraně Izraelcům, ale samozřejmě to prodávají soukromé britské firmy. Ale britská vláda samozřejmě musí vydat vývozní licence na britské zbraně. To znamená, mohla by teoreticky, pokud by se k tomu skutečně odhodlala, Uh, mohla by ty, ty prody z, zbraní uh, Izraelcům zastavit, uh, zejména tak, jak deklarovala těch ofenzivních zbraní. Tady je potřeba ovšem vědět, že uh, z hlediska toho, co Britové dodávají izraelské armádě, tak alespoň uh, izraelští odborníci mluví o tom, že tam není nic, že tam není žádný zbraňový systém, který by byl nenahraditelný. To znamená, že Izraelci by dokázali výpadek britských zbraní nahradit tedy dodávkami z jiných zdrojů, především samozřejmě amerických, takže z hlediska toho operačního by to žádný jako moc velký význam nemělo, ale mělo by to samozřejmě význam politický. Bylo by to jenom potvrzením tedy toho, toho kurzu, který nastolila britská libristická vláda a, a jsou obavy, že tedy vlastně by to mělo tento význam politicko, diplomaticko, symbolický a mohly by následovat nějaké další vlády. To znamená, že ta poskytování zbraní IDF by bylo ještě více politizováno. Je třeba říci, že vývoz zbraní je vždycky nebo standardně ve standardních zemích podřízen politické kontrole a také odpovídá zahraničním politickým zájmům těch zemí. Jo, to, že Spojené státy dodávají už léta masivně zbraně Egyptu, to má samozřejmě svůj politický význam, ale dodávky evropských zbraní Afro africkým státům samozřejmě také jsou politicky podmíněny. Dodávky USA, Tajvanu, Izraeli a tak dále, to znamená, není to nic nového. Kdyby se britská vláda rozhodla tedy svoji nějakou změněnou pozici vůči Izraeli reflektovat i v tom vývozu, vývozu zbraní. Jak jsem říkal, zatím k tomu nedošlo. Je třeba také vědět, že tam asi není žádný příklý zlom, jak jsem říkal, oproti té, té konzervativní vládě. Britský postoj vůči Izraeli je všeobecně. Problematický, já si myslím, že velmi problematický je to vidět nejenom na reportování britské BBC, ale vůbec všech takových těch jako povýšeneckých hodnoceních, které přicházejí z Londýna. Myslím, že je to dáno, dáno do velké míry i tím, že ta situace na Blízkém východě je do velké míry vinou Britů a toho, jak se chovali k, té, k tomu území. Všeobecně, myslím, že Britové vždycky se chovali bezskrupulózně a ve svých koloních, více či méně, tady, tady taky. A když, i když to nebyla kolonie, tedy, ale ta britská vláda potřebovala za první světové války porazit otomanskou říši, která měla Izrael tedy ve své moci, tak Britové naslibovali hory doly jak místním Arabům, tedy jejich představiteli princi Faisalovi, tak místním Židům. Zejména jednali s, představitelem sionismu Chaimem Weizmannem a je potřeba říci, že poté, co došlo k porážce, Turku, porážce Otomanské říše, a Palestina se stala jakousi britskou mandátní zprávou, tak Britové nedodrželi své sliby ani vůči jedné straně, ani vůči druhé, ani vůči Arabům, ani vůči Židům. A to způsobilo tedy řadu těžkostí. Potom také Britové se velmi hanebně chovali k židovské migraci do tohoto státu nebo do tohoto území v době nacistické okupace. Takže já si myslím, že celkově ten britský postoj je problematický a vždycky bude problematický více či méně. Na druhé straně je potřeba říct, jak jsem, jak jsem mluvil o tom, že zatím přehodnocení poskytování zbraní nedošlo. Je potřeba také říci, že ten stávající britský premiér v čele libristické strany neměl zatím žádné velmi kritické vyjádření vůči Izraeli, ale samozřejmě má v té své straně bristické ještě radikálnější, levicovější proudy, které vlastně musí nějakým způsobem uspokojovat. Známý je Jeremy Corbyn svými podle mě otevřeně antisemickými a antiizraelskými postoji, které v liberistické straně hrají určitou, stran určitou roli. To znamená, že se očekává, že taky premiér nový a, a bude muset nějakým způsobem uspokojovat tyto levičáky uvnitř a, své vlastní strany. Na druhé a, straně, co se týče například čelení iránskému nebezpečí, tak tam Britové spolu s Američany pomáhali Izraelcům zachycovat ty rakety a drony vystřelené na něj v Dubnu. A Britové také po boku Američanů zasahují vůči Hutijům v Jemenu a všeobecně britské spravodajské služby jsou, myslím, že na čele schopností sběru informací právě o Hutijích a jejich nebezpečí. Byly to britské spravodajské služby, které už leta varovali před nebezpečím Hutiů. To znamená, abych to schrnul, nemyslím si, že tam dojde k nějakému zásadnímu obratu, k něčemu, na co by Izraelci nebyli zvyklí, protože jakýsi povyšenecký paternalistický tón z Londýna vůči tedy jejich bývalému mandátnímu území není nic, není nic nového. Je to v podstatě jenom ukázka toho, že Každý stát, mocnost typu Británie postupuje podle svých vlastních zájmů. Takže když se hodí Britům, aby se nějakým způsobem více uchytili na Ukrajině, a zejména tedy Brity vždycky zajímalých té Ukrajiny Krym, že už od krimských válek, tak se to odrazilo v tom, že Britové jsou dneska na špičce poskytování zbraní Ukrajině, tedy na té evropské špičce po Spojených státech a dokonce nová libristická vláda. Oznámila zdvojnásobení pomoci Ukrajincům, za to jim zbývá než potleskat i za jejich dronovou iniciativu vůči Ukrajině a tak dále. V případě Izraele je to problematičtější a s lajbristickou vládou to, myslím, že ještě problematičtější zůstane. To, jestli skutečně se rozhodnou k zastavení té, té zbraňové pomoci, to ještě uvidíme v následujících týdnech a měsících.